Krásný dobrý den. I před 28. kolem je tady Foodcast Preview od mikrofonu. Vás zdraví David Sobišek a společně se mnou je tady Kuba Podaný. Kubo, čau. Ahoj. Jak se těšíš na závěr ligy? Na závěr základní části Fortuna ligy? Těším, těším a vnímám tu nervozitu všech týmů, který o něco hrajou, upřímně. Protože teďka jde do toho, v jaké té skupině budeš, a nebo jakou se vytvoříš v té skupině pozici, na to potom utočit na nějakou trofej třeba, nebo právě na ty příčky, který jsi zvisnil. Takže vnímám, že ty týmy už nemají možnost toho tolik Reparáty. zkoušet, no, ale jdou na tvrdo a těch příběhů tam je hodně. Jedním z příběhů 28. kola bude malé pražské derby, Bohemka Sparta. Sparta po reprezentační přestávce nepůsobí úplně svěžím dojmem, zvítězila Budějovicích 1-0 po neúplně přesvědčivém výkonu. Podobný výkon předvedla teď o víkendu proti Mladé Boleslavy. Takže čtyři body. Sparta jde do 28. kola z druhé příčky Fortuna Ligy a je kurz na její vítězství v dolíčku je 1,58. V mých očích je to dost nízko a ty dvojky bych se bál. Trochu jo, já očekávám hodně intenzivní bojovný zápas, kde to nebude asi tolik o fotbale. Přímě si myslím, že Bohemka bude hodně pozorná vzadu, bude tam nižší blok, Sparta bude do jistý míry dobývat, potom to bude o tom, jak samozřejmě Bohemka bude zvládat útočit a být přesná v tom přechodu, ale myslím si, že to bude opravdu hodně o soubojích, do jistý míry asi můžou rozhodnout standardní situace v podstatě na obou dvou stranách. Ano, i ten kurz, jak říkáš, Sparta je favorit, ale bude to pro ní těžký match. Bohemka, jak jsem mluvil s trenérem Veselým, tak se upínala k zápasu s Jabloncem, ten zvládli, protože věděli, že mají těžký los, nejdřív Slávy, ten, tam body nezískali a potom Spartu. Tohoto by byly pro ně určitě plusové body, protože v té tabulce nad nimi jsou minimální rozestupy a každý ten bodový zisk by byl, by byl navíc, protože na konci už mají dva týmy, Myslím, že mají Pardubice a ještě někoho, kde přece jenom ty body se od nich očekávají víc. 1,72 je kurz na to, že oba dva týmy dají gól a já bych si vsadil radši tohle, než vítězství Sparty. Sparta pokud chce vyhrát, jakože chce vyhrát, tak bude muset skórovat. líčku to se povede, ale nemám dobrý pocit z defenzivy Sparty. Ne, že Budějovice si vytvořili nějaký jako velký tlak a měli gólovky, to ne úplně ale mladá Boleslav dokázala dát branku, byla drzá, hrálo se na letný. Bohemka v dělíčku bude vyprodáno, bude nepříjemná atmosféra, ten terén je jaký, jak si říkal sám, standardky můžou hrát svoji roli. Já bych se nedivil, kdyby i Bohemka dala gol. Klidně to může znamenat, že Sparta vyhraje, ale je tam nižší kurz, na vítězství hostujícího celku, proto bych z toho radši utekl a ve finále ještě bych zvolil vyšší kurz 1,72 na to, že jak Bohemka, tak i Sparta dají branku a když se ještě mrkneme na poslední vzájemné zápasy, Bohemky se Spartou v dolíčku, jsou z toho výsledky 2,6, 1,1 a 1,2. Hmm. Jo, Takže dvakrát Bohemka Hodně potrápila Spartu 2-6, to si pamatuju. To tedy Bohemce vůbec nesedlo ten zápas ale přesto dala aspoň dva góly. A já si myslím, že je to lepší a bezpečnější sázka než ta dvojka Ostra. Hmm. Jako já půjdu vlastně lehce proti tobě, protože bych dal, že padne méně gólů, ale i tak nám ten typ může být oběma, pokud to skončí třeba 1-1, tím, že oba týmy dají gól, ale. Já si myslím, že to těch gólů opravdu jako bude míň, že v podstatě jako do posledních chvil bude o co hrát a tím pádem nikdo tak nějak jako nespanikaří, nezabalí to a očekávám spíš, spíš, že to prostě nebude žádná gólová hitparáda. Maximálně dva góly 2-0-2, maximálně tři góly 1,39. Hmm. To bylo tedy malé pražské derby, další no, duel Mladá Boleslav v Teplice. Hmm. No mluv. No, Boleslav asi v, jako v dobrým rozpoložení obecně, doma by chtěli získat body, ale je to úplně jiný zápas se Spartou, protože tady budou muset mnohem víc tvořit. Teplice, tady chválím pořád, tu defenzivu většinou umí zavřít, Myslím si, že i by se třeba brankář Grigar tentokrát jako mohl vyvarovat nějaké bude chyby. Bude chytat vůbec? Já si myslím, že chytat bude. Ale uvidíme. To je, to je ještě ve hvězdách. Nicméně, já tady si myslím, že oba týmy dají gól. Hmm. Tady vlastně věřím i, i, i ty teplické defenzivě, ale i ofenzivě v tom, že jakmile Boleslav bude chtít útočit, bude otvírat tu obranu, tak. Teplice prostě mají na to zbraně. Mají na to zbraně a Boleslav doma potřebuje bodovat, potřebuje nejlíp vítězství uhrát. Ty možnosti mají, ty hráči si myslím, že jsou prostě jako v dobré formě, můžou se cítit dobře, takže by to měl být takový jako otevřenější zápas a očekávám od obou dvou týmu gól. 1,7, jeden kurz na to, že oba dva týmy dají gól. Pro mě je to remizový zápas. 3,85. Ostrá remíza. Hmm. 1,86 remíza ve dvojitý šanci. Já jsem viděl Mado Boleslav, tak ano, neprohrávaj, ale v těch zápasech měli kolikrát jako velký štěstí a to i když zvítězili, jako třeba se Zlínem 3-2, gólem 96. minutě. V Teplice jsou v míš katulce na tom líp než Zlín. A malá Bolka s ní má hrála s odřenýma ušima, i když zápas skvěle rozjela, tak se ním dokázal mladý Boleslav vrátit do hry. Mně něco říká, že to bude remíza, ale pojistím se to remízové dvojitý šance za 1,86. Uh -huh. Další duel, na který se zaměříme, bude zápas České Budějovice Liberec. 22 dvojka. Trochu tě tam nutím, hmm. možná tušíš a víš proč. I když Liberci to venku úplně neštimuje, ale dostal se do velmi zajímavé formy. Vypadá dobře, top 6 nadostřel. Může to být třeba i cíl. A furt máš v hlavě to, že si vyhrál Dusan a poslední venkovní zápas. Ty, tady by šel teda ostrou dvojku, no. 2-22. Neprohrál ostu 1 35. Dvojta šance na dvojku, že Liberec povede buď o poločase, nebo vyhraje celý zápas 1,84. A poslední typ výsledek zápasu bez remízy 1.62. V případě remízy se kurz vrací nebo násobí se 1.1. k 1. :1. Hmm, tady já počítám Všechno dvojky. i Kulenovič gol teda, ale z mýho pohledu, jak, jak mám nevnímanou tu hru teď těch dvou týmů, tak jako Libeci hra Budějovic může extrémně vyhovovat. I to, I to venkovní prostředí. Samozřejmě může to být všelijak, ale já nějak cítím, že Liberec do té otevřenější obrany prostě má zbraně, má v sobě tu kombinaci dobrý náběhy, takže by jim to mohl klopat a na té vítězný vlně z mýho pohledu se povezou dál. Souhlasím, souhlasím, vidím to taky na dvojku a všechny své typy bych měl právě od výhry Slovanu nebo Ale překvapení se dějí. Jo, dějí. Zaplatili nějaký byli. Tak uvidíme, jestli to bude i tady ten zápas. Hradec Králové, Slovácko. Hmm. Slovácko pod dvěma dekama, jako jsme to glosovali. A i proto Slovácko není favoritem tady toho zápasu. Jsou to domácí otroci, 2,55. No, podle té formy aktuální, hlavně výsledkový, tak si myslím, že to je oprávněný. Neočekávám mnoho gólů, podle mě obě, oba dva týmy se soustředí na to hlavně, aby neudělali tu chybu, nebude tam žádný extra dobývání, další takový soubojovější zápas, to nějak cítím. A vítěze si asi jako netroufám typovat, protože si zase říkám, že to Slovácko se taky někdy trošku musí chytit, že ten zápas si může sednout. Teď v týdnu asi velký kartáč od Martina svídíka hmm. no, že to už jsou vykartáčovaní podle mě jako dostatečně a, a ten efekt tam úplně nebyl, ale na vítěze bych si úplně typoval, ale podle mě nebude mnoho gólů. Maximálně dva, 1,66. Hmm. Což nerad typuju teda. Což nerad typuješ. Hmm. Tak já, protože jsem, chceme samozřejmě hodně brané, jsem, když tam ty góly padají. Ale já to, na tom vlastně mám úplně stejný názor. Myslím si, že hradec se někam jako extra hnát nebude. To samé Slovácko. Slovácko chtělo hrát s Libercem, třeba otevřenou partii dostalo čtyřku. Musí se někde chytit a to je v defenzivě. Protože dostávají hlacený branky, hloupý góly musí začít od zádu a proto by to mohli o něco víc zavřít a trochu pozměnit to svoje herní schéma, přijet si třeba pro bot, ale odmakat to, odpracovat to, para do střel, což tam teďko není. Hmm. Někdy Nikdy to přijít musí a třeba to bude v Mašovickým stadionu a proto taky si myslím, že to bude maximálně o dvou gólech. Takhle 66. vždycky ti do toho může hodit vidle v tomhle zápase rychlej gol slovácká, ať už po nějaký chybě, dobrý akci, střele z dálky, cokoliv. Standardce. Tak potom se to asi může otevřít, protože hradec přece jenom doma bude chtít ten zápas otočit, ale při nějakým jako jiném vývoji mi to spíš směřuje k tomu, co jsem řekl předtím. Sleské derby. Baník Karvina. Baník 1,36. Velký favorit už z kraje týdne nasázeno skoro přes půl milionu korun na vítězství ostrovského celku, který jede, tři výhry po sobě, což se povedlo baníku poprvé tady v té sezóně. Dobrý spoložení. Marotka se ti vyprázdňuje, nemáš úplně karetní ohrožení, respektive hráče, který by stáli z disciplinárních důvodů. Pavel Hapal má z čeho vybírat. Dokonce se si může byli... dovolit takový luxus, že Nenasadí Rusnáka od začátku, který zahrál výborně proti teplicím Jablonci, ale i tak to Baník zvládne. Jako baník se tady musí výst na té vlně a podle mě nic nenasvědčuje tomu, že by neměl. Ty hráči sami o sobě jsou v dobrém rozpoložení, mají proti sobě tým, kde si myslím, že i se dokáží relativně lehce kombinačně prosadit nebo vytvořit si ty situace, které můžou být zásadní v té akci. Přece jenom Karvina, ač to poslední kolo zvládli 0-0 z Plzní, tak si myslím, že Baník těch šancí bude mít hodně. Pak to bude o jejich typické produktivitě, efektivitě. Uvidíme, jestli naskočí Kubala, ten by se tady to taky třeba mohl už chytit, ale jo, já si myslím, že... Baník... Nenaskočí od začátku, no, ten... není důvod nic měnit. No, já jsem myslel i v průběhu, ale, ale z mého pohledu to může být klidně s handicapem. No. Dobře zkusím ho najít. Já bych řekl, že v tom zápase budou góly. Hmm. Handicap na vítězství baníku o dvě branky, 1,9. To se klidně může stát a myslím si, že baník může i inkasovat. Jako fakt si myslím, že to bude od Karviny zajištěná obrana, nepříjemný breaky, ale nemám úplně dobrý dojem z defenzivy baníku že něco Karvina dokáže proměnit, dá jednu branku a Baník jich dá i víc. Hmm. Že to může klidně skončit 3-4-1. Tak moc věřím Baníku, že se dostal na tu vítěznou vlnu a pojedou, čekám fantastickou návštěvu, když se si vzpomeneš podzimní zápas, tak to byl jeden z nejlepších duelů tady v té sezóně Fortuna Legy. Mm -hmm. Baník tenkrát vyhrál v Karviny, tuším, že to bylo 3-1, je to tak. A poslední vzájemný zápasy 3-1, 3-1, 2-1, 1-1. Takže čtyřikrát platilo, že oba dva týmy dali branku, bude to hodně o gólech, Baník zvítězí. Souhlasím, souhlasím, tam asi není, není jinak. Jako teďka Baník je opravdu jako v zajímavé formě, jak říkám, ty hráči jsou mentálně nahoře, dovolí si i věci, které v průběhu a na čtvrtého místě taky hodně silný motivátor. A mají tam už i náskok nějaký, vlastně nemají úplně důvod být ve stresu, tak by asi bylo dobrý, kdyby baník projednou v té sezóně tu dobrou formu z těch minulých zápasů potvrdil a pokračoval v ní dál a těm hráčům sehrál hrál lehce, což si myslím třeba bylo vidět i na Evertonovi v tom posledním utkání, že kdekoliv on je, tak ten tým už ho zvládá najít a ty ostatní hráči se k němu připojují. Zlín, Pardubice. Jednička 2,08, remíza 3,4, vítězství Pardubic 3,4. Tak to je hodně těžký zápas. To je hodně těžký zápas remízový. No, remíza ve dvojité šance je taková jistota, no, ale... Vlastně v tom, Bude posledním, dodá v tom posledním zápase se mi Pardubice líbily, ať teda s Budějovice mi nakonec remizovali, tak tam měli zajímavé věci ty typy hráčů, podle mě jim Radek Kováč a Spol našli dobré rozestavení. Dokážou spolu kooperovat v té úteční fázi za mě velmi dobře. Jenom to zakončení tam trošičku hapruje. No, zlín doma vždycky nepříjemný, ale něco mě svádí k tomu, že Pardubice v tomto zápase budou úspěšnější, no. Aby tam možná... Jaká je neprohra? Pardubic. 1,65 hmm. Pokud Tom Slončík předvede nějaký svý parády tak samozřejmě to pardubičtí budou mít mnohem těžší, ale tak nějak si říkám že by nemusel mít vždycky pardubice smůlu a taky jim to někdy mohlo jít na ruku Hodně se mluví o tom, že po příchodu Bronislava Červenky Zlín zlepšil defenzivu jenže halo už to neplatí od 24. kola 2-2, 2-2, 3-2, 3-2 hmm. mraky gólů minimálně čtyři, takže koukat se na zápasy z Lína se v poslední době hodně vyplatí, jestli mu nefandíš a máš rád hodně gólů, a oba dva týmy dají gól taky hmm. tady v tom zápase. Na to je kurz, na to je kurz, už tohle dám 1,66. Hmm. jako u tohohle zápasu si dokážu obhájit tak říkaj, jakýkoliv výsledek teďka, protože ty týmy mají nějaký zbraně, samozřejmě mají i zranitelnost, protože ta kvalita je tam nějaká. A může to jako trošičku víc, si myslím, že ty pardubice v mých očích by mohly být úspěšnější. Jestli to bude jenom plichta, nebo nakonec odezvu třeba bodama, všechno je možné tady. Olomouc Jablonec, to je zápas, který je pro mě absolutně nečitelný. Sigma třikrát po sobě prohrála, Jablonec čtyřikrát dokonce, 2-0-5 jednička, 3,4 remíza, 3,45 dvojka, favoritem jsou podle Bookmakeru spíš domácí, Sigma nemám z ní vůbec dobrý dojem, nepůsobí na mě ten klub, že je v dobrý kondici, hráči taky ne, je to takový rozháraný, bez šťávy, bez energie. Jablonec je pobytej, budou mu chybět další hráči. Filip Souček vykartovaný, Kuba Martinec vykartovaný. Už uh, je dlouho vykartovaný Urtádo, který ani do tady toho zápasu nemůže zasáhnout. Takže skládat defenzivu Jablonce bude pro Pavla pa pa Radoslava Látala hodně náročný ale i tak udělá nějaký koktejl, který si odveze body ze Sandráku. Hmm. Kříž 2, 1,67. Kdyby ty týmy byly v nějakém ideálním rozpoložení, tak bych to viděl na golový zápas, ale oba dva jsou tak nějaký krizi a mají ty body jako hodně nutně potřebují. Jak už jsem zmiňoval, že ta základní část finišuje, tak každý má nějaký cíle a Jablonec by se chtěl vyšplhat veš. Sigma zase si rád bacha, aby nespadla níž. Což mi svědčí k tomu, že tentokrát ten mač bude opatrnější. Já to vidím na, na mým branek v zápase. No. Maximálně dva kousky, 1,8 podle Podyho. Já se držím nepro realistu 1-64. Hmm. A poslední zápas, který nás čeká, bude šlágr kola, bombonek 28. kola, Viktor Plzeň Slávia, Praha. Na úvod kurzy 4,1 jednička, 3,5 jedný remíza a vítězství Slávie 1,84. Hmm. Hodně se mluví o tom, že Viktoria nemá už v lize o co hrát, že má polštář nahoře i dole, ale tohle to je podle mě jako úplně jiná motivace, i když ten zápas samozřejmě přichází mezi zápasy evropských pohárů, který Plzeň ještě hraje, tam jim samozřejmě držíme palce, ale tady budeš jako namotivovaný, si myslím, dostatečně. A ty to budou góly. To budou góly. Samozřejmě bude hodně záležet na těch sestavách, protože nevíme, nevíme úplně, jak to, jaký taktický plány všechny trenér Koubek bude mít a myslím si, že tam zase přijde něco, co dokážeme jasně detekovat na tom hřišti, říct si, jo, tak tady chtěli hrát na Slávy tímto způsobem a u Slávy tam vidím asi ten systém se čtyřmi obránci, tam bych zase tolik asi překvapení neviděl, ten střed Ševčík, Oskar, provod, jak už jsem říkal dřív, je pro mě takový ideální. a v té, obraně, v té obraně se toho taky asi úplně moc měnit nemusí. No. Góly, góly podle mě budou padat. No. A z okolí stavu ten soupeř prostě bude chtít ten zápas vyhrát. Strašně zajímavý bude sledovat, jak k zápasu přistoupí Plzeň, která má fakt slávy mezi Fiorentinou. Jestli si řeknou zkusíme to, půjdeme all-in v konferenční lize, ano, je to náročný, ale víme, že v lize jsme vlastně na safe pozici a jestli třeba si řeknou, OK, uděláme pro český fotbal to, že zkusíme s tou Fiorentinou uhrát ten bod, což do koeficientu, což by potom znamenalo, že v příští sezóně mistr automaticky půjde do základní skupiny ligy mistrů. Takhle to oni zkusí by bylo postoupit. Krásný. Jasně, určitě, a Míra Koubek je starý lešák. Hmm. Akorát mě trochu jako rozčiluje, že na tom mého kádr není stoprocentní. Jsou tam nějaký hráči na Maroce, jsou to kvalitní hráči, kteří mohli třeba s Fiorentinou hrát v základní sestavě, nestane se a fakt mě to bude zajímat. Jestli si řeknou, zvládneme to s tím manšaftem, který máme, hrát o všechny tři zápasy naplno, a nebo jestli si řeknou, pohár je pro nás důležitější, myslím Evropské konferenční liga, ligu malinkou upozadíme a pak samozřejmě semifinále se Zlínem na konci dubna, semifinále Molkapu bude taky důležitý pro ně. Hmm. Jo, jestli třeba ten fokus nebude spíš na ty poháry, než na tu ligu, což by mohlo nahrávat do slávy. A strašně jsem zvědavý na návrat Indry Stanika do Dusan Areny. Jak ho přijme publikum? Jak zachytá? Jak to jako zvládne? A na co to bude stačit? Podle mě publikum by ho teda mělo přivítat tak velmi dobře, protože tam odvěděl kvalitní čekám. služby. Navíc ještě ten jeho přestup vynesl uh, dobrý hráče a i nějaký finance klubu, takže já si myslím, že bych byl teda hodně překvapen, kdyby tomu bylo jinak, ale dobře, tak u Viktoré Plzeň jsou nějaký neznámý, co se týká uh, těch zápasů v konferenční leze. Tak co Slavia? <coughs> Koho by typoval na křídla? Valéma má určitě, to mám jasno. A pak je samozřejmě jako otázka. No. Jako ty bych nechal provod na, desíce, na hrotu Mojmír chytil, no a je tam vaše kůrečka, hmm. který s křídlámi přijde v tom slavistickém systému, ne úplně v topu, dává to na podhod, co znamená, že zase budeš šibovat s provodem, což se mi taky jako úplně nechce. No a těžký nechat Jurečku sedět. Těžký nechat Jurečku sedět, když ti dá gol. No. Jako já, já, vlastně s ním mám problém, takže on, on, je ve hře, když to přeženu, málo platný, hmm. ale dá ti gol. A je to dneska vách, co je pro tebe víc, co je pro tebe méně. Jo, můžeš dát Jurečku na křídlo, aby doplňoval Mojmojda chytila a Valem bude zavírat druhou zadní tyč a provod to oběhá a bude hodně suplovat, chodit do krajů třeba, vypomáhat jim potom nebo zavírat ty prostory. Bude to strašně zajímavá taktická bitva, protože Miroslav Koubek na podzim v Edenu přechytračil Jendřicha Trpešovského, který teď hraje 4-2-3-1, a taky se na Plzeň může líp připravit a nechat Miroslavu Koubkovi ochotat jeho vlastní medicínu. Takže i tady z toho pohledu to bude jako obrovsky zajímavý. Já čekám od Slávě Základní rozastavení s tím, že když to nebude fungovat, tak přejdu do jiného. Mm -hmm. I třeba do, do té trojky. Jo, když tam budeš mít vlčka na pravém beku, není problém mít potom vlček Holeš, Zima. Do trojky přejít, uh, ale potřebuješ mít ty typy hráčů typologicky nastavený tak, aby zvládli dvě různé rozastavení. Jo. Spíš zasuneš, Což teda většinou bývá. Spíš někde. zasuneš samozřejmě jakoby douděru na wingbacka než údečku potom. To by byl problém. Kdyby si dal, kdyby to by si dal, byl problém. Byl no jasně. Takže to bude i si myslím, že jako hodně mezi Douděrou a Jurečkou, Jurečkou vlastně. Hmm. Ten základ, jak, jakou poskládáš a jak to uděláš. Uvidíme Diufa? Ne. Vůbec? No, já bych ho tam dal, ale neuvidíme ho. Hmm. A jestli budeš hrát čtyřku, tak bude hrát zmrzlý před ním valem. Jestli budeš hrát trojku, tak valem a stoperská trojice bez mrzlýho a bez, du, bez Diufa. Hmm. No šláger, Jednoznačně šlák. Šlák do dobré a dáme, kurz, dáme kurzy na góly. Budeme chtít branky. Já jsem minule trefoval, teda chytila gól a trefil jsem. Uh -huh. uh, Mojmír mír to tam uklidil holení. <laughs> v klidu. Nakonec důležitý <laughs> gól. 1,71 oba dva týmy na gól. Hmm. Stanek bez čistého konta, Slávě gól a pak ať se poperou, ať hraje ten lepší. Nebo i remíza, že jo, je možná. Ale utekl bych z toho. Oba týmy dají gól. Oba týmy dají gól. 1,71. Červená karta? Ne. Nehraje Sparta. <laughs> Dvě večervených karta. Je pravda, že teďka je to takovým jako pravidlem, takže uh, to nabízí byl, se to. No. To byl takový popich jenom. Mm. Hotovo. No. 28. kolo je tady. Nervozité je cítit. I teďka, jak jsme si zápasy projeli, tak každý ten tým už nemá moc možností na reparát takže i v některých zápasech ta nervozita prostě tam bude. No. Větší než obvykle. Jenom se teď u víkendu asi trochu zkazí počasí, to zase by mohlo být pokropeno. Jo, a nemuseli by hráči kolabovat. <laughs> a nemuseli by hráči kolabovat, přesně tak. No, Hotovo. To, tak, tak to je všechno. Přesně tak. Tak děkujeme vám za poslech, užijte si víkendový zápasy, já věřím, že si i my dva užijeme. A... Rád do práce, tak se to užiju. Já taky, no, ať, ať padají branky. 没事，再见，死你